Rozdíl mezi Pepsi Max a obyčejnou Pepsi? To je jako zero, nebo? Jo, to je jako zero. Kámo, však seš v lehu berej dost, ne? celkem nabírám teďka. A! Kurva! Dobrý, já jsem zakašlal. Mhm. Dobrý, jak jsem se rozdál... Not good? Rozdál jsem se přes celou dálnici. A když jsem to chtěl rychle stopnout, aby jsem měl čas, víš co, reagovat.